počítač TO-7 z roku 1982 byl následován nejen svou vylepšenou verzí TO-770, ale i menším MO-5, MO jako mikroordinatér, s tím co TO teleordinatér je míněn trochu profesionálněji, vzhledem k tomu, že tehdy se předpokládalo, že teleinformatika je budoucnost. MO-5 je ořezanější oproti TO-7, menší, není s ním úplně 100% kompatibilní a je z něj dále odvozena domácí verze MO-6, která přišla v roce 1986. Mezitím se objevila ještě profesionálnější verze TO-9 v roce 1985, která byla následovaná v roce 1986 počítačem TO-8. Počítače TO-9, MO-6 a TO-8 spolu sdílí určitá hardwareová vylepšení, jako například další mnohobarevné grafické módy, s tím, že MO-6 je víceméně kompatibilní s MO-5, zatímco TO řada je kompatibilní mezi sebou s původním počítačem TO-7 a TO-770. V roku 1982, toho roku, kdy Sinclair vydal Spectrum a Commodore svou C64, několik let po Apple II a Atari 800, vydali i Francouzi svůj počítač Thomson 9000, neboli TO-7, počítač založený na procesoru Motorola 6809, což je jeden z nejlepších 8-bitových procesorů, vybavený grafikou s 8 barvami, 22 kg RAM, z toho 16 kg videoram, to znamená pro uživatele zůstává volných 8 kg. Klávesnice byla membránová a trpěl některými drobnými chybami, například byl vybaven vzadu slušivým chladičem zdroje, který na Francouze působil podobně jako chladič zdroje IQ 151 tehdy na Čechoslováky. A takovými drobnými chybami, že si člověk při provozu počítače mohl omylem vyhodit cartridge s basicem a práce se mu ztratila tam, kam programy odchází, když mizí dopryč. V roce 1984 přišli s vylepšenou verzí Thomson TO-770, která vylepšovala nedostatky původní verze navýšením počtu barev na 16, odstraněním chladiče a pojistkou, která brání vyskočení kartridže za chodu počítače. I klávesnice byla vylepšená, byla použita gumová klávesnice jako ZX Spectra a později přišla verze, kterou vidíte s mechanickou klávesnicí. Chladič už na zadní straně tohoto typu nenajdeme, za to tu najdeme 3 rozšiřovací sloty, 4. je určen pro paměťové rozšíření. V počítači je zabudované světelné pero, které ovšem funguje pouze s CRT obrazovkami a na LCD z pochopitelných důvodů nefunguje. Slot pro vložení kartridže s Basicem. Používal se Microsoft Basic označený jako verze 1.0. Všimněme si, že po zapnutí počítače se nám rozšířila nabídka a můžeme vstoupit do Microsoft Basicu.
Thomson nebyl jen tak lidejaká firma, byli to profesionálové, kteří se zabývali spotřební elektronikou i počítači. A počítač podle toho vypadá i přes určité nedostatky, to není jen tak nějaká dětská hračka. Připojíme teď magnetofon a podíváme se, jak se nám změní úvodní nabídka teď. Teď vidíme celou sestavu. Samozřejmě Thomson TO7 nebo TO770 má i možnost připojit externě diskový řadič a disketové jednotky. A všimněme si, že si počítač všimnul, zaregistroval přítomnost magnetofonu a vyzývá nám možnost hned po startu s něj nahrávat. A teď čeká na to, co mu z kazety přijde. Další možnosti připojení k počítači už kromě magnetofonu nejsou. Nepočítám-li zabudované světelné fero, tak už se vše ostatní děje pouze prostřednictvím rozšiřujících konektorů. Nabízí jednobitový zvuk, lze ho rozšířit o herní rozšíření s připojením dvou joysticků a obsahující 3 6-bitové DA převodníky, které tak umožňují přehrávat cosi na způsob amigáckých samplů za cenu vytížení procesoru, takže nemohou hrát hudbu v průběhu hry.